Prosím? Tady mikrofon. Já jsem měla vypnutý mikrofon. No nic, neplánovala jsem ještě jako to hraní, mám úplně mokrý vlasy. Ale tak jako, když Libor řekne, tak musím, že? Tak jako co? Prostě musím. Ok, dneska půjdem na finále Heistu, já si to musím jenom slumit. Nevím, jestli to můžu slumit já, nebo jestli to musím slumit na počítači. Jo, přesně tak, díky. Díky moc, já si pak ještě budu muset přenastavit, až se připojí Milan Cuckou. Já mám ty vlasy úplně na žmach. Tak, cool. Něco nějaká červená, je tu teplo. Jo, tady je 1000 kabelů. Tak, já musím ještě založit party, tu určitě nemám založenou. No se podíváme, jak to tady vypadá. Jestli už mají uspáno nebo nemají. Jo, hele. Ha. Šef online. To taky, paráda. To je vlastně dobrý, že jo? Vlastně ten nový systém tak už zaznamenává úplně všechno, takže já se nemusím nějak trápit tím, že... Teda za to jsme v krbu, je tady Fedro, ale stačí jako mám jenom totok. Bože můj, tak tohle bylo děsivý. To nebaví nikdo. Nikdy neuslyší. To jsou všichni čtyři, jo. Dala spát děti, rychle jsem se najedla. Čau. Ještě jsem čau, ahoj, koup, ahoj. Co, kolik vás tam je, čtyři? Jste všichni čtyři? Všichni čtyři, já jsem Lusko jenom. To je na survivalu, ne? Nebo už nehrajete? Jo. Čtyři. Jo. No, já jsem... Až to dohrám, jak to můžeme rozjet. Dala spát děcka. Nemám teda ještě vyfénované vlasy. Najedla jsem se. Teď jsem si tak jako jsem začala streamovat, tak první, co jsem udělala, bylo, že jsem si krkla, že jo. Tak to je dobrý. Prostě. Holčička. No a zatím se připojit k nám na chat. Ty. PS, party. A je to. Já se tím uložím peníze. Party. No nebo tady jenom. Budu dneska na to finále. Mluvil jste někdo s Michalem? Ne. Jestli by na to nešel sám. No jo. To nevím, jestli šel sám. To je Lucky Hej? Ne, to je náš dohromady. Jde se připojit k někomu. Ne, to ne, ale ty hejsty, co jsme... Je takhle jo, hejst, jo. Jo, ten je můj. Ten je tvůj. Ne, ne. Ten má barák. Aha, ale to nemáš, to nemáš. Mám nový. Ne, ne, dám ruku tam být. Ne, ne. Aha, tak to je. Tak to je. Tak to je. No já se tam to vytvořil, protože když to budeme hrát, že jo, s tebou, s tím samým složením, tak to zase dostaneš potom ještě nějaký další extra body. Aha. To jo, mi se připouští. Ale tak když tam bude jiný člověk navíc, tak to nevadí, ale... Nevím, jestli Michal bude chtít hrát. Kamil bude hrát?
Steve on your radio. Jo, doufám, we're like radio sidekicks that don't touch each other inappropriately. Oh, much. Doufám, že budu. Much. Není z hele, kolik mám vás čekat, já na vás tady asi čekat. Ne, ve čtvrtým. Ve čtvrtým. A jak to vidíte? Vytáhnete to vždycky. Vidíme. Ale jsem to vypadá dobré. No tak já to nevím. Aha, tak je. Už se mrtvíte. Dobrý jenom já. Ne, všichni se mrtví pro mě. Pejchej hodně. A odkrán jsem měl dobrý, dobrý šlo, tak když se vidět, já se plán všechno. Není se ještě budu zase zase dva druhy. Jo, Freemod. Kotě. Freemod označ. Prevodilo úplně. Tak. Jdeme se podívat, jak tady to... Tak já to jdu spustit. Co jdeš spustit? Vy jste fakt cípli? No. Ježišmarie, já jsem se tady vypadá dobře. Ve čtvrtém... Vypadalo to dobře, ale všichni cípli, já tam byl sám a byly tam raky. Není se, jak je to spust. Jo, já řeknu Kamilovi, co připojí. Čau, chvání to. No, to víš, že opravdu se ty kusky připojí. Jo. Vem tam tu lahvičku a vymejí. Takže ji mám. Vymejí, prosím. Vymejí. Ještě rozvíjí drogy? Jo. Měla mi je nádobí. Jo, nekecej. Tak mi je nádobí, jak to ti slyší, od má pořád sluchátka u sebe, mikrofon. Nečírá do se. Ne, nádobí. Tentokrát. Včera to byla větší sranda. A kdyby neřekl, no to bylo, že... Tak bych to asi třeba úplně jako nepoznala, jo, ale... Ale si tě aspoň nešel padit. Sell him? Huh? Okay. The buyer wants a airdrop. The Bronx... Teď zastavit, ne? I to půjde. A mě to. 54 tisíc, ne? Jako není to? Jako moc? Včera jsem rozvážela pořád, ale mám jako koupit ten bůh, který je třeba. To není bum, já nevím, jak se to může říct, tak to vyšlo. Co prostě je to... Takže to znamená, co se vyšlo. Více učilo mě. Právě bych měla vidět jako jedno, protože to je třeba jedno, ale to je... Takže? Zařízení. Zařízení, jo? Jasně, jo? To je teda jasný. Dobrý, baví mě to. Jo, no, to je dobře, mm-hmm. Je, to je dobře, to je nejvíc. Tak, to taky baví moc, no. Hlavně si mi líbí, že tam vydělám hodně peněz. Koupu si budu koupit nějaký pěkný bejvák. Ty počkej, a ty nebydlíš s Milanem. To divný, ne? Cože?
Ty nebydlíš s Milanem, to je jako, vidíš getáčko, jo? Getáčko si užívá svobodný život. Vidíš, getáčko si můžeš ten jako byt vydekorovat tak, jak chceš ty. Právě, no.
Pane bože. Tyve, uvědomuji si to, prostě za chvíli budou, za chvíli budou poslouchat Milana, jak vaří. Já jsem ho překvapil, že to je jak moje nádobí. Já jsem zvyklá, jako už. Je, když mu 14 hodin měla na přesekci. To už je. To už jsem taky slyšela, tak to mě taky netrápí. Počkej, fakt jo, no povídej. No, počkej, jo, to bylo 14 hodin dozadu. Ty jsi přišla, on říkal, že to je 2 minuty. A počkej, on měl sluchátka přitom. No. To neměl, ne. To nikdy ne. Ale děkujeme, že jsi nám potvrdila, že skutečně už nevíme, co se dělo během té chvilky, co Milan zmizel. Protože on to pořád popíral a teď se to potvrdila. Dobře, tak díky. Já to musím říct Michalovi, on se na to ptal. Jo, tak jak všichni jsme dělitovali, protože Milan byl pryč asi jenom 2 minuty, jo, tak to nechci nic říkat. To je takový běžný standard. Rumpové, jste se spikli. Máš za to čurání do sluchátek, ty čuně. Jaký čurání do sluchátek a čural do toho, do mísy? To je jedno. Ale to něco spáchlo. Cože, tebe to nešlo spáchlo, to bylo čurání, ne? Pane bože. Pane, jestli moment, 10% zase, budu se zlobit. Já budu pivot. Ty jaká budeš. Jaká 10% já za ty keci, hele. Tadle bude. Tady to. Bude v tohle. Demolition. Jo. Asi ne, já půjdu do vězení. Ne? Jo, chci jít do vězení? Jo, sdílíme se. Tak Lucka už má natrénovaný demolition, ne? Padla, jestli, že Lucka nemí řídit vrtulník. Jo, aha, dobře, a já budu si něco demolition dělat, tak jenom řekněte. Počkej, já jsem předtím měla Lucku, řídí vrtulník. Já jsem tam předtím měla Lucku. Demolition, řídí vrtulník a Lucka půjde jako vězeň s někým ve vězení. Se mnou. Jo. Maky. Aha. Co ten demolition dělá? Ty uneseš autobus, zabiješ řidiče, pak ten autobus, až dovezeš na místo určení, tak ho myslím zničíš, a pak mě budeš chránit na vrtulníku. Ale je ten vrtulník na letišti, jo? Jo, ten si pak vezmeš. Já jsem si mít ručičky. Jo, dobrý, tak jsem čekala, kdo z vás je. Hele, nemusí to být 25%. A, já budu lítat letadlem. Klidně 20. Cože budeš? Si beru klidně. Ale to ano. Kurna fix. Víš co, dej to všechno svojí ženě. Ona si potřebuje koupit bejvák, potřebuje se osamostatnit a aby si ji neuzurpoval, tak jí dej peníze na to. Aha. Tak, hele, já nemačkáš. Hele, já pokraju celý to vězení sama. No, Lucka ti pomůže, ty tak. No, já budu Lucku chránit. Jako chystám se. Jasně, ale Lucka občas taky vystřelí. Teď to trénovala v hejtech. Dobře. Já na to. Jděte. Z toho Lucka už má 25. level. To jo, to pravda. Jede jako drak. Když nás to potvrdí? Jo, pardon. To se tady brzda. Je! Yeah. Luci, ty vogo, a my jsme nebudeme... Ne, ty jste ještě... No, uvidíme. Každopádně, kdybych náhodou se mohla někde stavit a koupit si nějaký vestičky, tak to asi udělám, tady se mi budou hodit. Milan je spokojený se svým pilotským outfitem. Já. Tak máš, víš, jak vypadáš? Ty vypadáš jak Joker. Joker v podání... Ne. Okay, get to work.
No, má nakoupený sneky, má nakoupený vesty. Kde se to používá, kde v inventáře máš ty? Podobný štačte. A snek. Taky, když tě nepůjčená vesta, můžeš použít tu, co máš v inventáře pak ještě. Kolik tam máš, podívej se. To není buzeru, tak to bude něco platný. Ty budeš vězeň. Proverka z bytíšky, vězeň z bytíšky. Musí jít až dozadu. Jo. A musíš sbírat kvěry kotě, protože máš jenom... Budeš mít zlaté jenom pistoli, takže musíš sbírat zbraně. Ale není to nic. Já letím. Díkej. Já jen teď. Ale jsi sluchátka s tebou. Slyšíme. Ty si je fakt bereš. Jsi zčetek krásný krabička. Aby se nemusela mít i kabel, ale a. Ta součástka ještě do Alzy přišla. Tak moment. Jdi do autobusu. Mukle. Trká jsem letadle. Chce nějakou hudbu. Kamile, máš vrtulník? No, přijíždím s autobusem tady, že ho zničil. Super, tak já se tady budu motat takým jezerem jak ty. Sakra, já jsem se v tom autobusu, kdyby ty fyzičky se dá na poslechnout.
Tijuana. I thought the drug laws were keeping us full. Come on. Just thinking about you. Every single day, cause I'm really missing you. And all those things we used to do. Hey girl, what's up? We used to be just me and you. I spent more time just thinking. Tak, a teď to je právě to, když se budu zvítěrovat. Ty půjdeš vpředu, vidíš tamhle toho strážního. A prostě pořád půjdeš. Tohle si neber osobně, já do toho vůbec nevrážím ráda, jo? To je opravdu ne. Víš? Počím jde v pohodě. A ještě jemu dojdem, tak jemu dojde, že jsme podvodníci. Takže ty rychle poběžíš doprava potom schovat se tam za rok. Jo. Já se jim ustrážím a ty si od nich budeš tím, co si... Hele, už se kouká. Tak do nich. A teďkon... Utíkej. Utíkej za rok, utíkej za rok. Zaprkáš si. Ušušu. My to máme snadný, když umíme lítat. Jo, on to mě nabůral. On to mě nabůral. Jo. To už musel být trefený a jenom odlítat jeho trosky. Tak jo, já už to jsem musel, to viděla, jak to je. Tak... To je škoda, no. Nebo škoda, jako náhoda blba. Mapa jako kráva. A zrovna nemusí spadnout stíhačka. Brečí? No, jakože nás tolik netrápí, že to uděláme třeba na 50. Myslím si, že teď nejhorší projekt bude kamer. Tak to mělo jít nebo jít dělat. Cože? Nebo ne, nebo jít. V hlavě nic mě běží a to se. Takže si pak jako hrozně můžu dělat. Ground team, when you get to the bus, the officer's driving, the transporter's in the back playing inmate. If the perimeter team do their job, you'll go in place of the scheduled bus. No one will know the difference. This operation's burnt if you attract police attention, so keep your heads down. Got it? Okay, get to work. To člověka rozbrečí. To byl jenom klíček.
bytě. Jasný. Vystředěné. Moje ženská, ta tvoje ženská jako vězeňky chodí dobře, a ta moje ženská chodí tak jako, že buď jezdí na koni, nebo normálně ta hra je vyšší jako fotbalovou ligu, co jsou prostě jako takové... Nebo má pindure. No nebo, to je vlastně skrytý franta prostě. Víš. To má tak hrozně prostě tu štěnku. A ten růžek běh, jak můžeš pomoct se svílet. Je to očku, kdy kontrolovat, jestli to děláš stáně. Má tu kula. To střílí, kluci. Jo, už tam to si. Kdy jsi se bral zbrát? No, já nevím, já si fokuskou mám. Jo, aha, tak jo, už tam nikdo není, tak se klidně doběhni, protože jen po toho krátě. Tady vodní si vem. Nebo no, a si vem. Parana, ale nechci kryt. Jo, pojď za mnou, no. Jako, ne. Jako bych k tomu kurtu, no. Nebo, na dvoři. Jsi v aréně. Jo.
Sakra. Jo, ale to se nějak zamotala. Jenom k tomu přijít. To ono. Ale vidíš, že až já tam doběhnu, tak ono se rovnou jako skipne. Pojď mobil, my tě zachráníme. I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship for the pleasure. Just give me... Nice. There are some screws I hope we run into. Let's go! Let's go. Tak a rychle krejt, rychle krejt, když jsme tady za ty betonní patníky, já jsem nejrychlej šel bych dál. Tady asi Indian. This is a mess! Víde ne. No já tady stále nevím, že to je těžký. Tak a hnedka, když si budeš moc, tak si opustuj vždycky na jes. Vybojíte. Dobrý, že mě vrta, to je ten tačter. Vlastně ho. A nevím koho. Tačter, tačter. Jo, vlastně. Ano, to jste. A dva chvíli jednou, ať můžu mít pohled. Jenom hned. Jenom tu tím, tak. A je to dvakrát, tam ještě dávám sobě. A dále si jít sem, protože tě střílej z boku. Tak. Furt tam je, že se můžu střílet. Ty za mě se uvidíš. To jsem to chvíli. To na lůžku nedávám, nedávám bahra. Měl padat. Měl nepadat. Dělá to hejzy. Teda Luce, ahoj, ahoj, ježišmarja, já jsem to vůbec nezaznamenala. Vítej, no jak je? Strašlivě, už to děláme po třetí. Doufám, že jdeme od lobbyho.
Musíme zachránit Mobyho, přesně tak. No jo, no. My už to máme se cvičené. Už ty kompory bude hladký průběh. Akorát teda mě fakt jako došlo všechny vesty. Ale já ještě zkus, jak je to celé winding, tak nad ní si kouří, dokud tam nebude jedna minuta, protože ono jakoby až to zvládne spouště, že tam přiletíš. Já jsem včera asi až skoro 30 vteřin před tím, tam to trochu jako doletěl k tomu letišti. Já nebudu spěchat. Nejdeme na to, protože čím... Ono toho času je dost, tak já podobu mám. Času je habaku, tak já jsem se pak dokážu pak tučit, že začne mluvit. Já už je hodně budu mít něco tak jo. The West Coast's favorite pop and dance music. Okay, get to it. As long as they think you're an inmate and a guard, they shouldn't raise the alarm. I said shouldn't. Jen pánové, umřete za minutu. Počkejte tam. Díky. Nejdřív umře tam ten pán. Člověku je úplně líto, že jo, že jich ti zavřít do klidného vězení. Právě, vidíš, jako ty tím tak chtějí. No to bych ani musel do nemocky. Ty krásu! Šupčovo, prostě je šupčovo. To mám takový které mám tady. To bylo tak. Ty nebo ještě mám tady. Takže to napadá, že můžu to otevřít. The asset is downstairs in the yard. Transporter, you're securing him. Officer, run interference.
ten asi neměl vytahovat, to se měl vytahovat suma. Ty krasy, jsi tady. Uděláš to, co jsem volal. To měš ušelné pozornosti. Já jsem chtěla zkoušet, jestli nás neměl. Já si propadávaj nebo jsi sebrala, viď? Ne, já jsem žádný zbraně sebrala. No přes nic se vypadne, ale přes ne. No, jako oni tady mají nějaký zbraně. Ale já bych měla mít jako víceméně od nich docela hodně návodů. Já tady teď budu prostě obcházet. I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship for the pleasure. Just give me... Nice. There are some screws I hope we run into. Let's go! No, tohle je přesně jako ten čas, který kdyby... Já říkám. Excuse me if I have trust issues with a US government! Dobrý, we are going to incentivize this. We need Reshkovsky out of the country quickly and in good health. The better you do those things, the better you're paid. Na
to je tak leko. Ale to je jenom to nám říká Ezio. Je tam úplně sám? Poslední? Poslední živej? To je to bylo dobrý. Já si já tady serou. Letím na rande jak kamel, že tam je. A ty co jsi říkala? Protože budem se vyjít do toho letadla. Tak, aby jsme pak nedopadli. Máš? Armor máš? Já to už nechci.
Můžu přistát? Super, tak já klesám. To je, tam bude krej. Jo, já jsem tady. Pojďte. To je jen dveře. Pojďte, už je blízko. Tam to víc, doleva. No? Ty doleva. No, dobrý, já jsem myslela, že tam přijedu, ale nepřijedu. Doprava. Ne, já tam dojedu v pohodě. Tak jo. Já už vás vidím. Všichni dovnitř. Pojďte. Pojďte. Ty nemusíš, kamele. Dobrý. Ty nechlápej do prdele, pojď. Já to jako jezdila jak blbec. Úplně vřané, tak. Já letím. Jdem tady do aut. Ale my pak ještě budeme se vyskutit. Jo, kamele, pojď za náma. A nebudem. Jo, kamel bude někde přistávat. A pak nás bere. To je taky pěkně stará písnička tohle, to je. A super. Group on the beach. Go. Takhle, když máš ještě ty dva, tak jo, potom v pomalých pásech.
zkusit to R1 a L1. A musíš letět tam k tomu řítímu vody. Když tak tam dojdeš, je to tadyhle dva. Tady dva na pláži, když tak spadni radši do vody. Není, když jsi přijímá nějakým pomalu. Ale mě je na skalu. Ale když tak spadni radši do vody, jo, když si nebudeš jistá přistání. Jo? Tak to je, takhle to můžeš nějak vodit. Žádný na to nic vodit, jsem to. Lidská, vidím očku, domů. Zimní palce. Já jsem si prostě úplně na to zpět. Do vody. Já jdu do vody taky. Neuč profesionálně. To hodně nevychytal. Já jdu přistát, to tak to bylo. Aha. Všichni asi druží přistávat na mě, ne? Tak já ruču hned. No na pláži, no. A, stresovám, to stále v půdu ruču. Tak pozor. Máte do mě dohle kuchery. Což máme? Dohle kuchery, ne? Oh no, to je nejhorší. Ne. Jsme nejlepší, to musím říct. Jindy. Počkej, jak to... Jej, já nezlapal. Ty jo. Já tam jdu tebe hovado. Zabrod. To je nevděčná role. Já jsem střílela jako hovado, ty, když jsi vítala jako hovado. First time budu, 225 tisíc. Ty krásu, já ty srandu, Kamil, dostal 225 tisíc, jako. Já taky. Jo, ale on dostal ještě navíc 225. Ne, dobrý. Aha, jo, aha, tak pardon. Čekaj, já jdu po nějak polodit ten zvuk. Lodi. Teď tě otázka, protože když jsem to pouštěl, tak ty jsi v pohodě. Ty si nemyslí vůzku, víš? Protože to je slyšet tak jako na Pikachu. Já ti taky neslyším, Kamil, skoro vůbec. Já slyším, ale se zvinu, ale nevadí mi to. Tak možná je to takový tajemný. Jo, parba, parba, parba. Já se nehovím. Co to pojedlo? Paříme umilené, nepojedlo. Můžeš právní sklíčky. Má je bledě modrý, tak si nepojíte. Ještě bude pere. Jsem to vybíral dlouho. Nemohl jsem si to vybrat, jestli tmavou nebo světlou. Prase tam kouří ten bong. Já? Pane bože, já jsem úplně zúlená zase. Ježišmarja, já jsem nic neudělala. Jak si taky bongo. Máš televizi, máš nápad. Teda smaš. Tak se hra kouří na ní. Ten šlukuje. Vydáme tu stripterku, ne? Jak to bylo? Podívejte se, lusené prse, tak teď už jsem v klidu, protože podívejte se. Ono má ty prse taky strašně nízko. Ty jsi tady programoval prostě jako. Kde jsou jedná ty stripterky? Jo, jo. Stripterky? Hm? Ne. Jo, minule jsme si je přece objednali. To bylo hodně blbý. Protože my jsme měli lap dance, já s mým bráchou, že jo? To jako to bylo fakt docela divný prostě. Čověče, ale koho to? To bylo u mě. Já vím, ale jako komu jsme volali. No to aspoň i striptéry, nebo jenom striptérky. Já nevím. Jenom striptérky právě. Ale mohla si osahávat i jako holka. No, tak to není daný zůsob, ale... Ne.
Já ne, to musí udělat asi nějaký pan domů, ne? Tady to určitě bude, no. Ty už... Ta lama zase nevím. Už nevím, jak jsme je tam dostali. Počkej. Ale no, Kamil u suchánku normálně. Sedí na gauči, nic. Nezájem. Kdo ona to byla? Telefon, já nevím, podívej se u dveří. A jo, možná, že tam to bylo. Bla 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 bla. Podívej, no nebo. Tady jsou počítače. Ale brousí internet. Tak já zkusím tady. A jo. Jestli tam nebude ten nightclub. Spíš entertainment, ne? Ježišmarja, to se nám tady zvrhává ta party. Právě, že se to ještě nerozjelo. Počkej, ještě do vyhledání zkusím dát strip. Strip bitch. Ještě jak připrav, tu, připrav ten další hejst. Tak jo. Já jo, uložen. Ale dobrý, tak jo, já už mám 1 800 000. Na základní vybavení. To jsem pořád trošku mimo. Ta moje holka je pořád trošku mimo. Tady. No. A nechám jí trošku mimo. Možná... A! Los Santos Premier Gentleman Club. To jo, tam se jezdí, že jo. Jako, jako si teď oslavit do strip klubu? Ne, jsem ne. Domů, ne. Jak se to toho vytat sem přece? Jsem mohla napsat bráchovi, že to... A něco vytvíkne to něco cvaklo? Jo, to bylo to vlastně. Jestli si to nepamatuje. A, vysky. Hej, brácha, víš, jak jsme někdo dávali tu kudu? Pamatuji si, jak jsme oba dva měli tanec na klíně. Pamatuji si to, jak jsme jí oba dva plácali po zadku. Už tehdy, když jsem to fotila, tam, tak jsem si říkala, že přece jenom je to taková věc, která, kterou bych započetla do nějaký tmavý, tmavý zkušenosti. Když si úplně jako na ruchu dvou. Sakra, ty máš hrozně s tou růžovou lampu. Nekoukala. Můžu se umejt? Můžu se u tebe umejt? Jak? Díky. Já jsem jak prase, víš co, takže... Hele, když budu zpívat, tak se mi tady bude naplňovat. Tak jo. Víš, mi víš, dnes ještě vyspát nějaký chrubání. No, to bude určitě jabko od toho. Od Milana, že jo? Ne, tenkrát to jsou Míšovy sušenky. Ty můjíte jídlo? Co jsi za rodiče? Jsou takový ty kukuřiční, ne? Ne, dostali jsme z Německa takový masový sušenky, vždycky to vypadá těžko tvarově. Jsou jídlní, to je. To musí být dobrýtka. Ty nám neděláš ten hejs, nebo hledáš ty děvky, ty stripterky? Hledám děvky. Ach bože. Jak tam jenom prošla, zastavila se. Ach bože, a hledal, ne? To pusa jako jak jí jela. Šup, musíš se z toho dostat. Jsi úplně mimo. Super. Co je další hejs? To už je ta laboratoř, ne? Jak jsem říkala, dneska to vidím jako max do 10. Hele, tak to už nestíháme, ono kolik je? 9:45. Tak to já už nebudu asi hej s váma hrát. Vy taky jste psali, že to ne. Že víte, jak to jde? Taky spinkat. Víte, jak se to dělá? Ne. Musíme jít do strip clubu. Tam musíme nějaký buchtě tak dlouho nadržovat, dávat prachy, až nám dá svoje soukromí číslo. A jo, to je pravda. Jo.
No nic, tak jdeme do stripku. Si máte... Tyhle to je naše lidiáku, buchtu je kvůli to. Tam rozážíme všechny ty prachy. Ale bez tím klubu bychom mohli. Jo, oslavíme to tam. A pak půjdeme, půjdeme spát. Tak jdem. Protože jsme, jsme rodiče, že? Prostě nebudeme to tady přehánět. Kurva. Kolik máš peněz? Vidíte, na účet sobě. Tak, kde jsi to? Mě označili nějakou nožku, ne? Ten byl dostavu, protože nevím, kde mm-hmm. Je to? Kam teď jdem? Tak dělejte, já jsem se zhudila a dopěla, takže budu ještě říct. Ať čau. A už je víc. Tam je tam ale, to jsou firmy. Byla to pod něco na účet. Podívej se na účet. Aha, kolik tam máš? Jo, počkej ty, jo. Víš, ano, přesně, proti. Šipka nahoru. To je na mobilu, šipka, tak. Tam mají určitě bankomat. Jak si to vloš na účet? Ale jsem byl jenom část. I tam třeba to kusíš jenom. Musím jsi koupit kurumu. To auto obrně musím jsi koupit. Teďka. Tak máme travel end. A tam si objednáš to auto. Mě byla chlenka. To mě bouchlo. Já chci celé, já chci vybrat. Ještě mi 2,5 litru. Dobrý. Dořeň ochranku. Jo, nevím si objednat tanec. Hele, jsou tady bankomaty. Bukty! Premium launch. Bukty. Tak si jaký panáka. Nějakou hola hezku vyberte. Tak každý si vybere jednu. Fakt. Prký. Zaháte úspěch, ne? Blondýna. 10 babek za to, za panáka. Pojďme se na mě, jak to. Tam házím. Můžu vás zbít? Ne, já jsem s tebou. Nic, já už tady jdu do... Já jsem se dělal, pojďme. Nic, já jdu z nějakého. Já taky, no. Lucka už taky. Ty krása. Ty vole, tady žádná nezbyla. Ty se všechny odvedli. Tady nikdo není. Kozy. Je úplně nahá. Pusťte mě tam taky na čumendu. Ono se nejde. Ježišmarja. Vy nás se nepustí, jo. Bože můj. Ty vole, a jo. Já to vidím u Kamila. To nic, já tady. Baby. Já u Lusky. Milane, musíme se dívat na tu buchtu. Já na ní musím se chci mluvit. No, no. Nesmíš na ní mluvit, jo. Nesahej na ní. A musíš nejšet na tvrdě. Zkoneš tamhle nějaký body, ne? You are very beautiful. Juliet, nice. Nice boots. Hele, vše pryč. Teď se o ní poperem. Very good, Juliet. I like you.
Thank you. Přibývá ti to? Já nevím, jsem ještě ten like, cheat, vidíš, a flirt. Další ošaháváš, tak to dobře. No jasně. Mělo by to tak být. Hej. Já chci taky flipterku. To někdo někdy jako všemu hrál, je tohle to. Ne, dobrý. No, nepojď na panáku. Má tady bolest. Ještě jedna. A já tady musím počkat, abych mě tušuji. Tyjo, to má prostě. Tohle sepka. Jsi mi do šaty, třeba mě vyhodí ochranka potom. No, ono to tady za to sahání není. Tak si může vyhodit, když to uviděj. Tak ti furt koukám, jestli tam jde. Ale musím se narůstá ten. Pojď, nevím si panáka, hele, já už jsem motám. Nemůžu. Ta barmanka to někomu nalivá. Je, hele, nová buchta přišla. Zer good, nice boobs. Jo, vím si. Ej si panáka. Zer good. To nejde. Už ne. I like jo, you. Jo, už. Very nice. Zkouše v půlce. Money, money. To musím dotáhnout do pace. Aha. A to flirt vůbec nefunguje. Slyš. Flirt. Ty krásně. Zase mi, že někdo venku bombí naše auto. Víš, já tam nejlítnu. Ty vole, akrobatka. Pustí, ježišmarja. I love ne. You. Ne. Než já bude to vtaku. You are so hot. Zná to tím přizvukem, možná bych měl zvolit třeba uruguajský dřív. Je hele, taky musí něco dělat, jo. Jo. Ale to většině dělám dobře. Ty, kolik jí musím naházet? To musím na něco zvednout. Ty to je tam sází. Nemůžu ty peníze sbírat aspoň. To je takových peněz, co by měla nechci jenom aby upravil. Dej se, tam sází. Bez tak to je všechno falešný určitě. Prachy. Very good, nice. Takový to hruze neký. Ale co to má? Co to má co zaplný? Ale tohle má takový pustý kursový krále. Ale to pro mě v Rockstaru někdo nejde. Ale dobrý, já jsem si vzala 2500 a pořád jsem jen 2400. Jo, to je. Ale musím zaplatit za další dance. Hele, a já se můžu koukat, jak tam hází peníze a tančí, já nemůžu za to nic platit. Já jsem hrůzí. Very nice. Prostě vůbec nefunguje ten flir. Jo, neřekni mi něco. Já ti nefunguje. Já nemůžu nic říct. Ona má Lucka tu druhou, ale už má skoro plný ten like. Ty vogo, ona je někde na zemi. Ježiš, co tady děláš? Ježišmarja. Ty jo, dobře. Když se jak to rozjíždí. Ty krasa. Ty tady u sebe, prosím. Ježišmarja. Tady se podívat, budu dělat nahoru. Podívej se. To nejde. To nejde. Vyvíjí kameru ještě RT-tím. Ježiši, prosím, já to nebudu. Já to koukáš, aha. R2. R2. Hele, let's go back to my place. Hele, já už s ním můžu mít L-sex. Usually like metr is full. No hustý, já jsem jinak naházela 2 kg, tak to je hustá hrůzky. No a já dívej, a já tady jako... Vždycky jsme vrátili. Nic, já se jdu opít. Tak, dívej, a já jdu tady teď ze žůry, tady zavolám určitě a... Give me your number, bitch. Ale, už mám. Ale je hustková taky. Metr is full. To bude mít dvě dokonce, my jsme na nás se sloučili, jo. To já jsem tam vylajkovala, Niky, jo. To je jako pozor. Tam je dokonce, já se pokračuji. Jsem mě pověřila kontrolou, jestli mám správně vysomý zadek, no mám rozpráhla ty mě úplně vyvyslosti. Aby to nerovný sama. Ne. Já nevím, tak dej, já nevím, konec. Prohlednit. A tam ne. Dobře. Hele, tohle je jak v reálu. Hele, jsem jí dal dolara, už jsem chtěl. No, zatímco... Máš mi tak tak? Je úplně jednější, zatímco ten Wolfenge tam obdivuje nějakou děvku, tak já to nevydržím, tak musím jít na bohu. Jo? Lucka má taky už kontakt. Já taky. Ještě je, tak. Už máme.
Na co ty chváš kontakt? Na kurvu. Tak, já rozumím se na to blinkám. Musíš počkat, teď je na bodu fronta. A on se asi dá upít smrti, že jo? Aha. Už si takhle ty klik, pojívej, hele, mám je úplně na kaši. Pojívej, to byla ta sotva leze. No jasný, pojívej, jdu za ní. Ty ty se vetne všech dovrat. Ty ti dveří. No jo, jo, jo. Ježiš, ne, to je pohled, Já jsem to zvládnul. To je fakt nic to běž. To je tak bez vrata, to víš? Není no nic, hele, na tebe se můžu být na kouký, já to vlastně se nevím. Ježiš, já jsem to zase. No, čau, ty jde. Ne, tak už jela. Já se budu ještě nakrašit. Já už jedu. Tak koukej, koukej. Já mám peníze. Jelane, jelane, pojď na panáka. Jelane, jelane, pojď na panáka. Jelane. Tak se střílí někde. Jelane. To kamel, ne, ta střílí. Jo, to střílí. Už Ucko, já ti mám tak ráda! Ucko! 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 Já jsem úplně v pohodě, já jsem úplně na sličky, jako můžu to, já jsem úplně v kurve, to úplně nic není. Co mám tam odřívat úplně? Tak už na panáka. Ne, no, jdeme na panáka, protože já jsem úplně v celku, jdeme tam. Já jsem si dneska brala ty podpadky, to by teda blbej nápad. No, to já nechci dál. Vydrky za mě. Pani! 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 Říkaj, že nechci to paní. Otáček tam, nechci pane to. Jsme tak pohodě, co dělá. Saj. Pobudla se mě. Ale tam, ooo, oh, mnohem, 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 Oh, tak jo, Lucko, ty tady ty panáka, ty se panáka, ty. Ooo, to je hustý. Já jsem měl to vůbec nic nedělá, ale vůbec nic nedělá. Sokro, černoška, blondětá černoška, to bych chci. Já to nechci. A nejče. Jo, jasně, nejče, ale asi taky zlinkám. Ale. Jo.
tam nějaký. Není jít tady podívat. Na blondýnku tady. Jo. Že jsme si neudělali selfiečko. Říkám, že máme... Žádný z toho. Já nevím, proč já vám se toho udělat. To se neukládá, jo. Já nevím, no. Myslím, že jsem to prostě nějak byl vysvět. Ježišmarja. Ale bože, že se to vytáhla na brudnice. To je poslední. Ne. To je bůlku. Ne. Ne, no. Ježišmarja, ne, já platím víc, já platím víc, já platím víc. Já se vidím. Jo, dělej, dělej. Pro mě tancuj, pro mě tancuj. Julie, Julie, pro mě tancuj. Ty jsi s ním mluvil. Jo, vidíš, jak je pro něj, ne? Jo, jsi s ním, hlavě. Jdu za bez mě. Hej, hej, hej. Jo, no jo, dobře. Teďka vyhrála. Ej, počkej, my ji možná, vyplatíme. Vy si dívejte. Ježišmarja. Zadal i s Markétou, ne? Já jsem asi jenom zabral svýho manžela, jak jsem opila, tak já jsem si úplně nevšimla. Proč po nás tři policajti? To já nevím. Já jsem plnoletá, nebo co bylo za ty řeči? A kolik se jim nejde? Vy jste vy... Jako, proč? Už to teda bylo? To zajímá. Bylo kvůli vám, no. No nic, hele. Já to vidím tak, jako že... Jdu spát, tak musím zítra po delší době. Tak někdo mi zničil auto. Ještě půjde do školky. Někdo zničil auto, Milane? To je nějaká svině. Asi jo. To je nějaká svině. Ty jo, kdo to byl? To rozhodně nemohl být kámoš. To je jasný. To byla určitě nějaká podpora. Je. Luzka umřel. Luzka umřel. Policajti po mě jdou. Ty kráso, člověk si jde odpočinout po náročném hejsu do strip clubu. A jdu po něm policajti, prostě jako jen tak. Ty vole, já nechci si na kamila. Je to, že on? No, díky ty vole. Já tady bojuju s policajtama, jako. Tak jdeme na policii, no. Jak hráli do 11? Takhle. Zabiju je. Všechny je zabiju. Co to byl? S tím se za Marky, až to se by našlo. To nečekal, to nečekal. Kde se nám narodil ten týpek? Ty krásu, svoje zase na pospěs. Teď tě zabiju. Teď tě zabiju. Je na koho? Na Kamila. Kamila zabiju. No, tak já se zval pojišťovnu. To by tak... Zase taky zničili auto, kde je? By taky zničili auto? Ne. Ne. Aha. Jako hodám Milana, ale prostě hodně.
Ne, ne, to nechce to udělat. Nic, to je zdravý, když to zkusí. Já ti dobrou noc. Ježíš, koho jsem to zabila? Já jsem to zabila. Já prostě jdu na automat, že jo, promiň, já jdu na automat, prostě střílím, zaměřím, střílím, zaměřím, střílím, no. Jo, tak to se musí nastavit, aby si nezaměřovala přijat přátelé. No jo, mě asi nikdy nikdo nesral, já si myslím, že jsi to musel být ty někdy v minulosti, nikdo jiný to většinou nebyl. Au. Jaký to dostal, prostě jenom. Ups. Tak já na vás koukám ze střechy a vy mě takhle pojebete. Ty jo, víte, co je nejhorší? Já jsem vzala auto. Ale já za váma dojedu. Vy jste to viděli. Kde seš? Milan, nezabije mě, to musím ukázat. Podívej se. Co policajti? No to jo, ale koho? Ale oni po tobě nejdou. Ale podívej, koho mám v autě. Koho tam máš? Koho tam máš? Tak se podívej. Já nevidím do auta. Kde tam je? Kde tam mrtvola? Ty to tak všechno věděla, že mě zastříš. To je taková škoda. Já jsem jako spolujezdce, tak jsem měla policajta, který dostal headshot, že jo, v tom autě, takže tam je... Aha. Chci říct, moje auto, který si teď... Já jsem... musel. Aha, aha. Mě to nevadí, já jsem... Kdyby se mě vydržet při sobě, já bych se tady machnul. Takže no, tady není Michal. Jo, takový uvolnění před spaním, že jo. Aby dostával člověčů. Protože on byl vyšná oběť a on se vždycky chtěl rozbrčel. Když jsem rozva půjku do hlavy. Ale oni to řekl od nás nějaký magor. Takže by se mohli vyzorovat. Jestli nejsme v stationu jenom my. No. Nejsme, je tady... Jsou tady ještě dva lidi, no. Ty vogo, a ani jednoho bych nechtěla naštvat. Tak jako koukám. To jsem měl velký levely. Aha, 44 a ten druhý má 120. A... To nikdy nevíš, ono víš co, někdo i třeba má level 40 a stejně je to desí. Jsou síly, ne? Ty vaše tečky, jsou síly prostě. Ne. Oni umřeli oba dva. Gilbeck. To bylo nejhezčí smrt. Ale my jsme umřeli krásnou romantickou smrtí, tak udělali. Co se stalo? No, já jsem Kamila přijela a než jsem uspěla přijet, tak on vybouchnul ten. A vy jste taky zabili. No jo, ta láska tam je, úplně tam si... Já jsem se děl splet. Já jsem se děl splet. Já jsem tě nechtěl zastřelit. Chudá kluska, ježišmarja, vy si z ní děláte terč, jo. Já se vrátím. To bylo zase headshot. Napodobně. To nic, ale tohle by bylo do nekonečka. Je tohle. Co to je? To je lidské. Nechám. Vždycku nechám, to je fakt těžký. Ale tady někdo běží. Z toho zabiju. Ty vole, si já prdne, ne? To si neměl dělat, frajere. Ne, no. Rozdíl, teď jsem koukal, že Maky má, že to zaměřuje všechny. Mám no, mě to baví. Protože my jsme vlastně ještě se zpětím, že se nezabudím toho spoluhráči, víš? No, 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 ani nic říct. Nebo jsem mi dojde ještě toho směla, nevím. Tak jo, hele, já jdu spát, už je čtvrt na 11. Tak to už je pozdě, co? Já jdu spát. To končím. Tak jo, mějte se krásně, bylo to super. Bylo to super. Já chci něco, jsem rád, že jsme to zvládli. Co chceš? Zabít tvoji postavu, až se odhlásíš. Chci zabít, já už jim, ale... Tak dobrou.
Čau. Dobrou. Čau. Ty krásno, tam hlavy. Já jsem to sebe pošel nějaký gang. Koukám. To kurva zapínalo. To je Bruce. Ty Bruce. No, tak už je mrtvá. Tak jo. Dobrou. Ona se narodí. Čau.